Tak já vás opět vydám z Landcraftu. Prošli jsme sice asi dvě kola, které vyhráli Delta, polský klan, ale už jsme v zápase. Teď by měli ty sobáci ještě jedno eko. Jedná se o grand finále, čili SOB musí vyhrát na 100% první mapu, aby dostala aspoň šanci pokusit se podařit svý soupeře na tý druhý a vyhrát tak celkově. Ale SOB nás nakonec nakoupila a odkrývá pomalu vrchní plant, teda spodní plant. Tak uvidíme Genius, jestli něco fragne. Je tam společně, řekl bych, s Oskarem. Dáme na plantu Tese nahoře. Tady flashuje, asi koupne a něco zkusí urvat. Tak nám tady pořád střílí. SOB pomalu odkrývá, čeká taky na chybu. Teď by mohl fragnout dozad. Ale vidíte, jak tady lítají flashy od Delty. No skutečně, a teď Rydy ho poslal neuvěřitelnou hlavu přes celý plant. A tohle už si Delta určitě pohlídá, takže vyhrála ganový kolo SOB, který bylo nakoupený s předstihem, čili teďka by SOB měla zahrát asi úplný eko, ať může nakupovat příště. Tak jinak musím říct, co jsem sledoval, zápasy Delty, například ten poslední s SOB, kdy je poslali vlastně do LBčka, tak hrají s neuvěřitelným přehledem a s chutí vyhrát. Strašně dvojí hru, chodí hodně spolu, hrozně tam řvou, nebo spíš komunikou spolu, je to takový celkem úsměvný, jak tam tou polštinou tak hrozně breptaj. Tak a co tady kecám já, tak SOB zase tak nějak chodí umírat na smrt. A Delta vede 4-0. Tak, ty bychom mohli nakoupit gany. Tak je to tak, už to tam sviští na SOBáckém startě. Nebo jak říkám, cvaká, a to bych již říkat neměl, jak jsem tak čet. Takže to tam sviští. Tak vypadá, že Delta se vyjařuje na střed, čeká, že SOB nakoupí, tak se připravuje co nejlíp. Tak koukneme na Selbyho, pokud se mu podaří nahoře trefit, a teď slyšel smouka, pokud se mu podaří nahoře trefit hráče z Delty, a teď dostal ani nevím odkud, od Bena s Vipem, možná z toho vrchu. Tak vypadá, že Oskar zkusí něco myslet na malým plantu, dá tam nějaký otvírací frak a dá tak možnost svým kolegům na plant projít, pomalu si to všechno očekovává, flashuje si i druhou stranu, ne, tak flashuje si i dlouhou a vypadá, že půjde pod okno. Tak se ho rakovací. Tak, mezi tím nám umírá Genius, řekl bych někde na kočce. I hry s ním, takže Oskar zůstává ještě ne, Oskar už je taky mrtvý, teď už jen Jacka s bombou. Tak vypadá, že SOBáci fejkovali a nakonec to odnesli. Tak Jackal se zkušeně počkal, čeká na dalšího hráče, zdali mu nevytáhne a čekal správně, ale bohužel myslím, že tady bude mít výhodu Ben, tak, kterou využil a Delta vede 5-0. Tak nevím, co za to tohle mapu označit, jestli za counterteroristickou nebo teroristickou, když většina k tomu za T-čka dává více bodů, ale dneska to tak ani nevypadá. Suicide rozdělí NR-ka 16-1, taky za CT-čka. A to se Deltě taky teďka daří. Tak uvidíme, co vymyslí SOB, která nakoupila zase gany. Tak zase jdou pomalu tkát kočku, co se jim posledně nevydařilo, ale to bylo i rozhodně tím, že nepadla žádná hlava. A teď Ham pokládá Shelbyho, který se tam otáčel před flashem. A vypadá, že se ho půjde nějaký dělení Ačko. Tak teď Genius první frag, otvírá trošičku plant. Teď měl dát, a teď se nepodařilo Jackalovi dozad. Vidíte, že Deltaři to mají opravdu skvěle pokrytý, že to lítá frag za, a teď jde tam. Jedy tam hituje strašným způsobem přes bedny. A teď bude mít asi trošku nevýhodu oproti ty arce, to by fakt musel postat šílenou paličku. Což se zatím neděje, Jedy vyčkává. Jestli to někdo z Delta nevytáhne, už je to jen situace 2-1, takže určitě i Delta má už i nastřežený. A Jedy pořád čeká. Má až dost času, 40 sekund. To může klidněji uvařit oběd. A teď se mu škoda, že se mu nepodařilo fragnout BSEho. Možná by to pro něho byla zajímavá situace, kdyby pak se rychle rozbil a poslal tam ještě jednu. A SOB teď už je celkem, řekl bych, smutná. Myslím, že teďka nákup, ale tak zase nakoupili, zase tam cvaká, řeknu to i stokrát, i když se vám to nelíbí, protože mi to je úplně jedno. Tak vypadá, že půjdeme teďka něco trošku jinčího. A Oskar si koupil a na metr dal tak zajímavou hlavu BSEkovi. To bylo fakt funny, za kým klidem on se zamířil. Tak, teďka sbírá káčko a uvidíme, jestli mu podaří poslat ještě jednu. Ale bylo zajímavý sledovat, jak Oskar. Tak, TAS ho poslal. A teď se nám podaří sledovat takový situace. Tak a 3v2, SOB mohla
se dočkat svého prvního bodu. Tak snad se to klukům povede. Bylo by to už perfektní se chytnout. Tak a Ham si tady zkušeně celkem čeká. Pomoc si to očekává, nejsi to žádný naběh jak na posterusu. Všechno se tady dělá z největší opatrností a už smírněný situaci 2-2, teď ještě a tak to byla velká škoda pro Josubu. Situace 3-2, zabili jsme se skoro sami. Tak teď budou Josubáci fakt asi smutní. Tak, aby dokončil tu myšlenku o tom Oskarovi, bylo celkem funny sledovat, jak s tou scoutkou, když viděl, že tam to CTčko sedí před ním na půl metru a už to něm vlastně střílí, jak si úplně s klidem zamířil na tu hlavu, aby ji tam fakt poslal. Tohle jako do zráčů určitě nedokáže, s takovou chladnou hlavou. A Osoba vyznává takovej styl, kupujem co můžem, ty vole, snad už to vyjde. Nevím, jestli je to nejlepší, znači stříc si nějaký ten equip, kromě ty vesty s helmou a káčkem. Možná bych radši vyznával, koupíme nějaké granáty, že asi všichni určitě mít nebudou. Tak tady víme Oskara, ho zvá. A ta Genius otvírá na velkým na kočce, kde mu to vytáh nejspíš jeden z delty. A on si byl v krku. Tak děl tady vidět, že je připravená na všechno. A tak teď Shelby otvírá dalším fragem a půjdeme vypadá střed. Ale tam pozor na RDho. Který tam celkem zlobí, ale tady už máme a Oskar parádní hlava. Měl by být volný. A Oskar si ještě čeká zkušeně mazácky, ale to už Jackal využil a šel dozad a Jasuba získává tady první bod. Je to celkem pozdě, kluci, ale přece tak pojďme. Přece než jsem skončit tak brzo. Tak myslím, že Jasuba nedonutí deltu ještě celkem dlouho, jako minimálně ještě další dvě kola, po který by mohla nakupovat za vytěžení peníze z těch vyhraných 7 kol za sebou. Tak vidíme klasické rozestavení 2-3, kde se vyhazují, tam vidíme na kočku. Jeden kryje střed a dva na malým. My se odkrýváme kočku, tady by, a Oskar tam posílá nějaký fragy. A kde to bylo, no pod kinem tam složil deltaňany, že to dnes skloňuje. Tak vypadá, že vysadí do kina, čímž by měli překvapit stahujícího hráče, který je bohužel ale fraguje. Teď už je sobě jen o dvou hráčích, když měla z začátku převahu, už jen poslední Jackal. Který to asi moc nevymyslí. Je celkem v uklopení polských hráčů, ale něco ještě zkouší, času má na to dost. Uvidíme, jestli se mu to povede. Tady už na něho netrpělivě čekají na každém rohu. Tady by se měl dostat na mušku TASkovi, který tam moc nekryje svého kolegu, ale teď už na to přímo ve správnou chvíli koukl na kočku a poslal šakala, ježišmarja, Jackala k zemi. Tak a stav máme 8-1. Delta nám celkem nebezpečně odskakuje, chtěl by to dát minimálně takových 5 bodů, ať se dostaneme do kontaktu při druhé straně, tak ať se nám podří vyhrát deka. Teď tam vypadalo, jako by tam jeden z delty běžel s prasečákem. To. No, nevím. Tak jdeme jako deko, teda hráči je sobě. A už ním mluvíme jako naši, když jsou Češi. Dobrý, tak uvidíme Oskara, co se mu podaří a dostal flash. Teď Genius fraguje. První frag a teď vidíte, jak tady RDH skládá subáky, kterým se ani nepodařilo položit, takže nebudou mít výhodu nějakých penízků navíc. Tak Běsko sbírá lipo, tady nám to cvaká. Cvaká knoflíky u bundy. Tak a Esuba kupuje, teď by to fakt koši chtělo se trošku zbudit. Nevěděná to už není žádná sranda. To už není jak na dovolený Spartov Němců. Tak chtěl by to dát nějaký fragy a něco vyhrát. Jsme takový cyklo za sebou. A teď vypadá, že jdeme něco jiného. Tady tohle často chodili na rl. Co jsem si všiml na VCG i na VGT, kdy vybíhali současně kanálem kočkový středem. A vycházelo to v podstatě proti každému. Tak to hodně klanů převzalo v poslední době takových těch... Na té střední úrovni. A ten Genius se tam uťukává na kočce se svým kolegou Hamem, který ho vytahuje. A tady máme už Shelbyho, teď Genius chtělo by, aby otevřel tu kočku a mohli kluci běhnout z těch dveří, tady THS by mu být celkem překvapen, ale pořád si je kryje. A teď Shelby, nenechal se zaskočit. A teď už zbývá, myslím, jenom Shelby v těch dveřích, které už to bude mít nesmírně těžký, vzhledem k tomu, že už mu budou dozad. Jsou vlastně všude a teď už jen tak vyběhl tam jako kráva na porážku a jak tam byl, tak se taky stalo.
Tak Esuba, teď už teče robot určitě, no. Jak vidíme fragy, nejsme na tom zrovna moc dobře, 2, 2, 3, 5, 7, což všichni z Delty mají nad 10. Je to taky logický ke skóre, ale i tak, mají to rozdělený. My nakupujeme opět nakupujeme nic, nenakupujeme nic. Ale tady se nám, tak, to bylo celkem rychlý kolo a stav se nám v grand finále, kdy stačí Deltě vyhrát jenom jedna mapa, posouval opět dopředu, už je to 1-1. Teď už to je fakt dechberoucí, jak si Delta za sebou hraje. Jak jsem byl naposledy dole, tak jsem tam slyšel takový zvláštní poznámky, sice po polsky, ale jako šlo tomu rozumět, byl to takový, řekněme, výsměch na to, že tohle má být náš nejlepší tým. Znělo to něco jako, tohle má být píp, nějaká SUBA, něco takového, když jim dali poprvé na tom tréninku, snad 16-5. A teď vidíme Jiryho, jak krásně proskočila, poslal hravou Benovi, odkryl tím zavřený plant, no malý plant, jak chcete. Teď by mohl přijat ještě další frag, teď perfektně Jackal. Tak teď koukáme ještě na Jiryho, ten škoda, že dostal Hčko, tady Oscar děruje smog jak vyšinutej, ale už mají nahoře, a teď to bude mít Čelby, velmi těžké. Ale chtěl by tě tohle kolo zahrát. Tak, počel by, Trevo. Tak, perfektní, a 1v1. A teď ho ufulautil Ham, to je škoda. To je škoda, tohle je padlo od začátku dobře. Tak, abych to dokončil, padaly tam takový peprný slova na stranu sobě, když Poláci porazili, jako tohle je náš top tým, teda váš top tým, nebo něco takového. A na jednu stranu se jim ani nedivím, protože na tom terénu si s ním fakt hrali kočka s myší. Tak, teďka se dočkáme nejspíš nějakýho asi Eka ze strany Soby. Ne, tak koupili asi co mohli. Budou doufat, že něco trefí a celkem zrychlují hru, což vypadá z pohledu jeho, že by se to mohlo podařit. A mohlo by to fungovat vzhledem k tomu, že tam nahitoval a teď málem překvapil i dalšího hráče Poláku. A jsme v situaci 4v2, to už tady nebylo dlouho. Esuba má převahu a teď dozad vyfragoval Ben Shelbyho, který čupil na středu jak hříbek. Tak, teď máme Oscara, který by si mohl fragnout, a tak Oscar tomu nechává tomu prostě, a teď jo, teď si zašel si pro něho a tak, Oscar si teď došel pro dalšího hráče a ještě pouštěl na druhýho, 12-2. Tak Esuba se po dlouhém postu dočkala nějakého toho bodu. Chtěl by to přijat ještě aspoň ten poslední. I když tohle už bude asi skoro neřešitelný problém. Takový rozdíl ve skóre při první straně dvojciferný je celkem dost znatelný na druhé straně na psychice týmu. Takže u osoby určitě není veselé jak po první milování, ale uvidíme. Tak a teď tam na malém plentu se střelil Ben a teď se málem Iry mu nepodařilo z pár metrů ufulloutit Bena, který měl vipo. Teď by tam mu Hamu poslal neuvěřitelnou hlavu. Oscar nestačil kouknout, kdo vlastně spadl k zemi jak Pytel Brambor. A zbývají nám poslední dva, kteří jdou na malý plant. Tam by mohli něco. A Iry pouští prvního. Je situace 3v1, že tohle potočí, tak klobouk dolů. A teď nic nevidí, což by mohlo být rozhodující. A teď ho ještě vytrikoval hráč nahoře THS. Tak a vypadá to, že se celkem blížíme do finále. 13-2, první strana. Tak uvidíme, třeba osoba vymyslí něco ve stejném rytmu jako Delta a pojedou takový bomby, že se nebude stíhat. Ale myslím, že Delta už si ty tři body podrží s přehledem. Ale vedou si tak celkem bohatý hardware. Tak, Delta vypadá, že půjdou ve vestách rychle malý plant, což je celkem, a vypadá, že to bude nějak děleně. Máme tady Vitalího Shelbyho na středu, který posílá první frag Hamovi, či dostává sebou do převahy. A myslím, že už jsou hráči Delty na malém plantu, taky že jsou. Genius fraguje dalšího. Máme situaci 5v3, to hraje pro sebou. Tak, tady další Oscar přidává hlavu, a už je to 3v2, tohle už mělo být jednoduchý. O posledních dvou hráčích řekl bych, že je sobaví. A teď pozor, teď tam Jiry fragnul nožem, teď už tady bude asi s jedním heltem bojovat celkem marně. Tak Esuba vyhrává první kolo,
teď jen si podržet ty další dvě, ať se aspoň trošku dostaneme do hry. Když to je takový nepříznivý výsledek po první straně. Tak, Oskar hupuje M-ku, cvaká mu tam Vesta. Fragmu, no, jeden frag, to asi neměl helmu. Tak, co vymyslí Delta? Delta vypadá, že jde úplně čistý, jako že další kolo si koupí. Proč taky ne? Přeci jenom mají náskok snad 10 bodů. Tak a jdou taky na malý plant už po druhý. A jdou potichu. Nejspíš půjdou co nejdál to půjde a pak zkusí běhnout a aspoň položit. Teď mají nějaký peníze a tam už si jich všiml někdo z osobáku. A hečku je to a teď se asi pobaví celkem do toho Eka. A je to Oskar, tak uvidíme, co se Oskarovi podaří vymyslet. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, tak. A dokonce jen tři. Tak, už jen poslední BS7. Který tam ještě běží, tyvek. Tak ten teď snad ani v tom nejlepším snu doufat, že by se mu to ale povedlo. Tak, Esua předává druhý kolo. Tam měl nějaký zbraně. Pro ty, co zemřeli, Genius to teda určitě nebyl. Tak a co Delta? Koupili, nekoupili? Ne, vypadá, že jedou další jako a zase směrem malý plant. Mají tady nějaký flashy, takže to bude asi něco rychlejšího. Ne, mají tam nějaký gany. Jo, takže koupili. Takže si vyčkají na chybu Esoby. Tam nikdo z Esoby asi vystrkoval drápky, protože tam Delta ní stříleli. Tak asi se budeme pokusit odkrývat a překvapit s ganama. Tady mi Shelby vytáhli o dvojky, jeli ho nahoře. Zaklali tam celkem na odstřel, teď dostal Raďko pod nohy. Děruje tam do smouku a doufá, že někoho trefí. Tak teď jde okamžitě pomoct ke středu, kde mu asi někdo ze spoluhráčů nahlásil. Tak a podíval se mu ufragovat prvního, teď ještě pouští bursta a tam určitě nahitoval někoho z Delty. A teď uvidíme, teď máme tady dva esobáky v kanále, tuším. Tak a teď, nice. Zakal poslal ještě jeden frag důležitý s 30 hiltama, je to 3v2. Teď bych chtěl, aby Esoba, a teď škoda Oskar. Kdyby chtěla, aby Esoba to kolo vyhrála, tak je donutí kluzky z Delty k Eku. Jak to máme rozostavený? Obarva? Ne, máme to do kříže, takže uvidíme, co už vymyslí. Tak, a to je škoda. Ale Shelby má 100 hiltů, takže by ještě mohla něco vymyslet. Ale už to bude mít asi nesmírně těžký. A dal... Tady bez toho hraje zkušeně, nic tak nacikuje na bednou. Tak, a Delta se ujímá předpokladaného kola pro Esobu. Čidel skakuje na 14. bod, teď už musí Esoba koupit a snažit se zahrát na 150%. Tak vidíte, 14.3. Tak, teď Esoba na startu, něco tam odcvakalo, asi nějaký náboje z Hečka. A Delta si to drží pomalu na malém plentu, kde z Esoby asi určitě nikdo není. Vypadá, že to rozlez jen tak na velkým. Možná, a máme tady Selbyho, který by mohl něco předvíst, i když s tím USPčkem nevím. Jen tam tak zastřílil mezi tři Poláky. Nespadlo tam nic. Tady už na blízku Jiri, který taky dostává, už nás zbývá jen Jackala Oscar. Tady mají také Jackala Genius. Tady Deagle v poraní Geniuse. Taky čeká nějaký frag, teď jsme to neviděli Jackala. To nevadí, ten už stejně asi brzo umře a tam ještě přidává další frag. A další, ten tam tu je běhá jak zmatený. Jak by měl něco píchli, a tady Genius ještě zkouší. Ty vole, dobře, že tam rozděl týpek, no. Ten se toho nebál, Jackal, ty vole. Já jsem zapojil ty kity a... Tak, ale myslím, že to už je bez, pro Esobu celkem beznadějně něco vyhrát. Vzhledem k tomu, pokud se nepletu, mají dalit ani 15. bod. Čili teď už Esoba pojede jen takovýto kolo za čest. Tak, Oskar na malý. Tady Havaj říká, že to rozdají, tak to možná rozdají. Jackal mi slíbil, že to rozdají. Jackal nám taky slíbil asi striptease po vyhraném zápasu, takže ty vole, celkem chápu, že tohle jako takhle seru. Tady Delta Hečko je na vytáhlýho někoho na kočce, tam se myslím nepodařilo. Máme to zatáhlý, takže nepodařilo se. Tady máme Jackala, který se bude svlíkat za chvilku asi. Má tady připravený nějaký flashe, který následně háže asi pro někoho z Esoby, ne, asi je to mázel jen tak. Tady má zbytečný prachy, tady je Genius. Tak, asi si připravuje pozici, čeká, že tady hráči zdal ty půjdu na tu kočku a tak to taky vypadá. A teď tam otevřeli celý střed a Geniusovi ten už tam samotný jak hříbek v lese. Tak a poslední dva Esobáci. A poslední Oskar, který už asi nevymyslí nic moc velkýho. Tak a zápas teda končí, bych řekl.
Je to tak, Slováci píšou GG a končí nám výsledkem 13-4, teda 16-4. Tak co Havaj, když tam Havaj, tak se zeptám, co na to říká, že takhle vyhrál polský tým. Jako nevím, no, kluci se asi z Polska připravili dobře, bych řekl, na ten turnaj. Ale byly tady nějaké takové připomínky, konkrétně Klamo Bank. Já teda nevím, Karol, jestli co o tom víš, že údajně měli nějakého šestého hráče a já teda nevím, jo, jak to dopadlo. To už jsem tady říkal, byly tady takové připomínky, že tam chodil manažer s mikrofonem v rukávu a něco tam říkal klukům do sluchátka, ale je to takový sporný, je to nepotvrzený, možná to holky viděli, ale nemůžem vědět. Ale jako na druhou stranu, i kdyby říkal, tak pochybuji, že toho odchytí tolik, jo. 16-4 to je celkem náklep. I na ESUBu, jo. Když čekalo se, že tady ti Poláci pozlobí, ale že zahrajou takhle, to asi nečekal málo kdo, co? Co myslíš? Určitě, určitě. Škoda, že třeba kluci ze SUSI nebo z NecroRazers, jo, když s nima hráli vyrovnané zápasy, vlastně 16-14, myslím, že se SUI vyhráli Bank a potom 16-13 NecroRazers. Já jsem ty zápasy tam neviděl. Ale škoda, že třeba někdo neporazil a že nejdyšli z loser bracket, kdyby mohli, museli vyhrát dvě mapy na některým z našich týmů. Ale já myslím, že celkově lanka byla dobrá, no. Jo, to určitě, to máš pravdu, ale může to být taky tím, že kluci začínali vlastně ve skupinách, tak to byla taková rozehra. Myslíš, že to není tím, že jim třeba Enerka dali tolik bodů? Nebo s nima hráli, že jim dali tolik bodů v té skupině? Že se rozehrávali tady deltani? Jakože ještě nebyly rozehrání, že skupina byla takový rozstřel, proto jim NRK dali 13-14 bodů a ESUBu teďka jen 4? Co myslíš? Ono, podle mě je to o stylu těch, vlastně těch klanů, jo. Každý tým má nějaký taktiky, co já jsem se bavil vlastně třeba s Oskarem, tak on říkal, že teďka hráli všechny mapy právě konkrétně s týmem Bank a na všech mapách prohráli, jo. Co vím, prostě tak Zero, znáteční Zera, prostě NR, on to dokáže hecnout, prostě nějaký kola vybojovat, prostě každý tým má jinou taktiku, jo, prostě někdo se dobře vyspí, každý, jako tady ty týmy jsou vyrovnaný a prostě myslím, že ten způsob SUB asi prostě Polákům vyhovíc třeba než, nebo že se znají, jo, třeba z těch online praktisů se podle mě znají, když to třeba s týmem Suicide prostě ze Slováky nebo třeba z NR se možná tolik neznají. Jo, tak proto třeba překvapili nějaké mapy. A každý klan má nějakou silnější mapu, jo, takže ono to je fakt těžké, jo, jako nějak tak jako objektivně prostě zhodnotit, jo, proč třeba prohráli tolik právě SUB s tím týmem. Každopádně musíme Polákům pogratulovat, no. Vystřelili to a tak si zaslouží vítězství, no. To určitě, já vidím, že máme 10 hodin a snad nám ve studiu v Prodes slíbili, že můžeme streamovat do 11, nebo že budeme končit v 11 nejpozději, takže já myslím, že máme tam připravený pódium, že bychom mohli s Ptíkem přesunout stream a přinést nám ještě nějaký živý vstup z pódia. Máme ještě hodinku čas. Soptík kývá, že asi jo, tak uvidíme i předánice, nejspíš na pódiu, jsou tam poháry nechystaný. Teďka co nám to řekne pražský studio. Tak minimálně bychom neodcházet ještě od streamu. Ještě něco určitě uvidíme předánice. Dobrý, já už tady mám přestat kecat, tak jako uvidíme předánice ještě. My se rychle přesuneme a za 10 minutek bychom mohli být online a přinesem vám asi to závěrečné vyhodnocení Landcraftu. Tak já poprosím režii, aby to vyplynulo, tam pustili nějaký mix.